gave to me, a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas, my true love gave to me two turtle doves and a partridge in a pear tree. On the third day of Christmas, my true love gave. U nás je tradice, že na Vánoce vždycky křiček dostane něco, čím jsou oříšky, a není tam moc cukru a není tam čokoláda, takže jsem mu dala kousek rohlíčku. Ale evidentně to nechce. Podívej, buď to. Jemu se to líbí. Se podíváme na honičky Vánočku. Je. Podívej, má pěknou. Je, Ježíšek. Krásný štědrý den. Já vás vítám u posledního Vlogmas, nebo předposledního, ještě natočím něco ze svátku po dnešním dní. Každopádně já jsem si teď fotila u stromečku, hodila jsem se do vánoční nálady a pouštíme si vánoční film. Ještě mě čeká úklid a vysávání a potom pojedeme pro betlémské světlo. Já doufám, že máte krásné svátky i přesto všechno, co se děje, a že se máte všichni pěkně a užijte si dnešní den. A takhle vypadá úplně náš poslední dáreček. Je to pro babičku s dědou, který navštívíme během svátku pouze mezi dveřmi, protože se bojí. Takže jsme to pořešili takhle, že tam mají nějakou maličkost. Jinak my jsme byli včera ještě teda s Hankou v Jihlavě na skok a koupila jsem si tam vánoční ponožky. Měli v gateu, ne v gateu, v houseu. Tohle ty jsem vám ukazovala ráno ještě zabalaný. Takovéhle punčoše. Potom jsem si koupila trojbalení takovýchhle bílých ponožek s pejskama. Jedny už jsem použila včera. A ještě vlastně náušnice, to mám na sobě, ten uvidíte. To je tohle úplně úžasná, to jsem dostala od Hanče jednou Christmas cookie. Má tam i šupinu, ta potřeba lepší taky, už nemá. Tak tam se dává ta malá, dej mi tu malou, to je, že přichází Ježíš, je poslední svíčka, aby vyčetla. Tak, teď dáme si panáka, jak se chvíla. To nevadí. Takže na ty Vánoce, jo? Že každý dělá salát jinak. Dělá? Někdo dělá bez hrášku, někdo dělá s hráškem. A tak to se stává i o Vánoce, že se něco pohnojí. Ještě. We wish you a Merry Christmas. We wish you a